Stále se bojíte, že nemůžete najít spodní prádlo, které by bylo slušivé a pohodlné. Tyto Mugwort kalhotky s vysokým pasem jsou rozhodně vaší nejlepší volbou. Barevné provedení makaron, krásné a pohodlné, styl se středně vysokým pasem, dokáže nejen dokonale obepnout břicho, ale také udržet teplo, zvláště vhodné pro vás, kteří touží po pohodlí a zdraví. A není to jen tak obyčejné spodní prádlo. Dno je ještě kouzelnější. Přijímá design malého pelinku měnícího teplotu, který okamžitě zmizí, když se setká s vlhkostí, horkem nebo vlhkostí, má silné prodyšné a podabsorbující schopnosti, udržuje vás vždy v suchu a pohodlí a daleko od problémů s dusnem a zápachem. Dvouvrstvý design s ventilačními otvory dále zvyšuje prodyšnost a poskytuje vám všestrannou péči, ať už sedíte, stojíte nebo cvičíte, můžete se volně a pohodlně pohybovat. Má velkou elasticitu a po uvolnění se okamžitě odrazí a udržuje ji po celou dobu v perfektním stavu. Celý design zakrývající boky nespadne ani se nezasekne v rozkroku, což vám poskytne plný pocit bezpečí, nenechte si ujít.